Vážení diváci, vítám vás ke sledování dalšího pořadu o řece Vltavě. Jak si možná ještě vzpomínáte, minule jsme se dostali do Českých Budějovic a sledli jsme tamní vltavské pozoruhodnosti. Dva velké jezy, soutok Vltavy Smalší a také Sokolský ostrov, kdysi vodácké útočiště a startoviště velkých vodáckých závodů. Dnes České Budějovice opouštíme a před námi už je jenom několik posledních míst, kde je Vltava ještě taková, jaká bývala kdysi. Zrovna v těchto místech to ale neplatí. Při rozsáhlých úpravách v 60. letech bylo původní zakroucené řečiště u kněžských dvorů zrušeno a nové koryto zkrátilo tady řeku o 1700 metrů. Zbytky původního řečiště jsou zhora dobře patrné. Tady například u bývalého mlýna Suchomel. V pozadí jsou stále ještě České Budějovice, sídliště Vltava. Ale už se blíží České Vrbné. Z pohledu Vltavy nemůžeme samozřejmě pominout tento jez. Je poměrně nový, z roku 1968. A bohužel, po vodě se překonat nedá. To starý, přes 2 metry vysoký jez v původním řečišti byl k vodákům vlídnější. I když, jak ke komu a jak kdy. To jsou velmi staré záběry šlajsny v roce 1937. A to je amatérský film z vodáckého maratonu z Českých Budějovic do Prahy v roce 1950. Pro některé závodníky už tady, sotva pár kilometrů od startu, závod předčasně skončil. Při závodě v červnu 1957 bylo v řece málo vody. A tak se propust otevírala až na poslední chvíli. Ročník 1958 byl ve znamení koupání. Když už to vypadalo, že je vyhráno, tak se každá druhá posádka namočila. Tahle šlajsna byla těžká vždycky. I v roce 1959, kdy se maraton jel úplně naposledy. Stará romantická řeka se všemi jezy, mělčinami a zákrutami měla už co nevidět zmizet pod hladinou Orlické přehrady. A závod tedy ztratil smysl. To jsou asi vůbec poslední snímky odjezdu v Českém Vrbném. Na začátku 60. let je natočil mladý amatér Jiří Hrabánek z vodáckého oddílu TJ Spoje Žižkov. Abych nezapomněl, k novému jezu bylo vyhloubeno i nové koryto a část toho původního slouží teď jako slalomová dráha. Když jsme sem přijeli,
Začala se zrovna po kamenech valit vltavská voda. A tak jsme si počkali, co se bude dít. Dlouhé napouštění kanálu jsme samozřejmě poněkud zkrátili. Nakonec se nedělo nic zvláštního. Ale alespoň jsme viděli, jak to tady chodí, či spíše pluje. Tahle dvojice ze Slovenska měla na málo. Tak to bylo České Vrbné. Kousek pod jezem přetíná řeku železniční most. Až přeletíte Racek, podíváme se na další 40 let staré filmové záběry. Dokládají to, co uvádějí i tehdejší vodácké příručky. Totiž, že mezi jezem v Českém Vrbném a obcí Bavorovice byla asi 200 metrů dlouhá sušina, kterou nešlo překonat jinak, než jak právě vidíte. Zatím je to ještě dobré, za chvíli bude hůř. Konečně. Tady u Bavorovic se do Vltavy vlévá Dechtářský potok. To je rybník naděje. Velký Zvolenov a úplně vpravo nahoře Munický rybník. Neklamné znamení, že se blíží Hluboká. A už je tady. Od řeky jsou jako první vidět čtyři pilíře mohutného jezu, který se stavěl v polovině 30. let vedle původního řečiště vlastně na zelené louce. Voda k němu byla přivedena až po jeho dostavbě. Kolmý, přímý a pohyblivý jez je 69 metrů dlouhý a má tři přelivná pole s pohyblivými hranicími tabulemi. Při pravém břehu je vorová propust, 7 metrů široká a 77 metrů dlouhá. Kdysi se tudy běžně proplouvalo, jak dokládá tento záběr z roku 1938. Dnes se tady ale z vodáků musí stát nosiči lodí. Velmi starý záběr původního jezu u mlýna. A tady je dobře vidět jak původní, tak i nové říční koryto. Nahoře je zámek s městečkem a dole za vodou zámostí, které až do roku 1923 bylo samostatnou obcí. Ano, proto zámostí,
protože je tam mostem. Tady u Hluboké končí stará romantická řeka. Je konec meandru, jezů, peřejí a mělčin. Vstupujeme do oblasti přehrad, které řeku a krajinu Vukol změnily k nepoznání. Už brzy se objeví první z nich, vodní dílo Hněvkovice, a po něm cestou ku Praze ještě 6 dalších. Pomocí fotografií a filmů pokusíme se nahlédnout pod hladinu přehradních jezer a vyvolat si obraz řeky a života kolem ní ještě v dobách, kdy o přehradách a hlubokých jezerech neměl nikdo ani potuchy. Ale to je teprve budoucnost. V dnešním pořadu už nám zbývá příliš málo času na to, abychom se vydali dál. A tak možná na těch pár chvil by bylo dobré vrátit se zpátky k pramenům a podívat se, kde všude už jsme byli. Ano, vracíme se o 20 dílů nazpátek.
skončila malá rekapitulace, končí dnešní pořad. V tom příštím se podíváme do několika vesnic, které potom buď v části nebo zcela zmizely pod hladinou Hněvkovické vodní nádrže. Do Purkarce, Buskova a Jaroslavic. Je to zvláštní pocit, když si uvědomím, že ještě poměrně nedávno stával v těchto místech starobylý mlýn. Že část obce na protějším břehu, takzvanou Malou stranu, zcela zakryla vodní hladina. A že zmizel i jez, na jehož záludnou propust při pravém břehu, možná ještě dnes vzpomínají ti vodáci, kteří se tady takzvaně udělali. Ano, mluvím o staré plavecké obci Purkarec, mezi Hlubokou a Týnem nad Vltavou, jejíž pobřežní partie na konci 80. let zaplavily vody Hněvkovické nádrže, která, jak už se téměř zapomnělo, vznikla kvůli tomu, aby Temelínská atomová elektrárna měla dostatek hladící vody. Po těch mnoha letech už jenom málo kdo pozná, že obec není taková, jako bývala kdysi. Možná i proto, že její pěkná dominanta, starý kostel svatého Jiří, mohl naštěstí zůstat na svém místě. Podál po proudu směrem Hněvkovicím zmizelo pod hladinou úplně všechno. Obec Buskov i s mlýnem. A Jaroslavice jak by smet. Jak vypadaly tyto vesnice před onou proměnou anebo před zánikem, o tom svědčí nejenom dochované fotografie, ale také krátký film z roku 1983, na kterém je zachycen celý úsek od Purkarce až po Soutok Služnicí. Po klidné vodě, nadržené jezem, se dostaneme ke staré vodařské obci Purkarec. Jeho historie je stará jako Karlův hrádek, kdy zde bylo k potřebě hradu založeno městečko. Dnes je Purkarec, kterému se stejně jako ostatním obcím ve Vltavském údolí vyhnul industrializační ruch, typickou ukázkou urbanismu jihočeské vesnice. Komunikace procházející obcí od jihu k severu, obklopená zemědělskými usedlostmi, se rozšiřuje v obdélníkovou náves se štíty selských statků a gotickým kostelem. S těžbou dřeva souvisela plavba, nejvýznamnější a dodnes nejznámější činnosti této oblasti. Plavba po střední Vltavě je poprvé doložena za Karla IV. Koncem 15. století je doloženo plavení dříví Rožmberky. Zásadní obrat nastal nástupem Habsburků na český trůn. Úpravy řečiště mezi Českými Budějovicemi a Týnem umožnili, že již roku 1550 proplula tady první loď. Posledním velkým impulzem pro rozvoj plavby dal řece českobudějovický CK loďmistr Adalbert Lana. Značnou intenzitu voroplavby charakterizuje údaj z roku 1844, kdy Týnem nad Vltavou proplavalo 1500 pramenů a každý pramen se skládal nejméně z 30 tabulí vorů. Úvozem se dostaneme k mlýnu a jezu. Samostatně stojící obydlí mlynáře zůstalo zachováno v podobě z konce století, včetně zařízení. Dosvědčuje, jak tehdy žili sociálně nejvyšší vrstvy vesnického obyvatelstva. Budova mlýna, která je středověkého původu, dostala dnešní podobu roku 1832, jak dokládá letopočet na trámu Pavlače. Stejně tak k zámožnějším patřili i obyvatelé lesovny. Bohatě zdobené průčelí obytného stavení a špícharu patří k nejkrásnějším ukázkám lidového baroka první poloviny 19. století v okolí. V kontrastu k náročné výzdobě této usedlosti je strohý výraz objektů číslo popisné 21.
Na okraji vesnické komunity poblíž řeky, která byla jejich hlavní obživou, jsou situovány plavecké chalupy. Jedna z nejstarších je chalupa číslo popisné 14, postavená roku 1746. Z části roubené stavení se dochovalo do dnešních dnů bez větších přestaveb. Síní, která má v zadní části oddělenou černou kuchyň, vcházíme do světnice. Záklopový trámový strop a zděná pec charakterizovaly prakticky každý interiér staré obytné světnice. Gotický kostel, přestavěný v minulém století v novorománském slohu svou věží, vytváří dominantu celé obce. Spolu s farou a starou školou připomíná výraz vesnice pozdního feudalismu. Nezbytným doplňkem vesnické komunity byla vždy kovárna, typická klenutým obloukem podkovářské dílny. I Purkarec má svoji malou stranu, která svými štíty malebně rámuje pravý břeh Vltavy. Na plaveckou minulost upozorňuje na okraji obce kaplička s dřevěnou plastikou svatého Jana Nepomuckého, patrona plavců. Skromné průčelí usedlosti číslo popisné 35 zase ukrývá bez větší přestavby zachovanou dispozici domu z období klasicismu. Klenutá síň s dlažbou z kamenů placáků, černá kuchyně, detaily dveří s výplněmi skládanými do sluníček, vše dokládá slohovou jednotu, která byla lidové architektuře vlastní a kterou dneska často postrádáme u novostaveb. Na východní straně nad údolím, oddělená úzkou podnoží lesa, se tyčí v dominantní poloze nad celou oblastí ves Kostelec s gotickým kostelem svatého Vavřince. Údolí pod Purkarcem se rychle zužuje a když se po půl druhém kilometru opět rozevírá, objevuje se na jeho pravém břehu několik stavení, z nichž nejvýznamnější je dvůr s vysokým prkeným štítem stodoly a pilířky. Je to bývalá plavecká hospoda v Pardovicích. K nejstarším vodním dílům na Horní Vltavě patří jez a mlýn v Buskově. Již v roce 1377 je připomínán jako pustý mlýn u jeznice. Dnešní novogotický háv s typickými zubatými štíty završuje jeho bohatou stavební historii. Jaroslavice jsou další vesnicí na řece. Nad nimi na vysoké skále na levém břehu bylo již v době halštatské zbudováno rozsáhlé hradiště, které bylo osídleno ještě v době slovanské. Brod, který oba břehy spojoval, určoval strategický význam místa.
Jaroslavický mlýn, na jehož přestavbách se prý podílel i Pavel Ignác Bayer, tvůrce loveckého zámku Ohrada, patří k dalším velkým dílům na řece. Velký katr, tyčící osamělé k nebi, je pozůstatek pily, která zpracovávala dřevo pro loďařské účely. Trámy a prkna značných délek byly odtud dopravovány až do Hamburku. K vodě se váže vorařská chalupa číslo popisné 2, která vznikla v roce 1832 na místě starší dřevěné stavby. Její památková hodnota spočívá především v tom, že představuje klasicistní vesnickou stavbu, jednotnou od dispozice přes stavební konstrukce až po detaily štukové výzdoby. Tato usedlost, stojící v rohu návsi, je cená především svým špícharem. Patří k významným památkám svého druhu. Jeho krov je dokladem stavební tradice, svými kořeny sahajícími až do předgotické doby. Do středu návsi byla kromě kaple vystavěna usedlost číslo popisné 6, již dnes dominuje skupina vzrostlých lip. Byl zde obchod, hospoda, ale i provizorně se zde vyučovalo. Obec si zachovala bez větší změny středověkou skladbu. Nejnápadnějším druhem rostoucím na Jaroslavické skále je chráněná a v jižních Čechách dost vzácná dařice skalní. Řeka, poté co míjí Jaroslavické skály, blíží se k samotě u bočků. Louky, jejichž břehy volně omývá, v létě hostí vodáky. Důkladnější pohled na tyto obyčejné louky zjistí, že právě tato místa patří pomalu k největším vzácnostem v zemědělské krajině. Na těch vlhčích můžete najít chráněný a krásný kosatec sibiřský, jinde vyhubený melioracemi. Jestliže vlhké louky jsou vzácné, pak suché, ovsíkové, už téměř z naší krajiny vymizely. Zachovaly se jen ve zbytcích, z nichž jedna taková lokalita je právě vedle samoty u bočků. Před Hněvkovicemi řeka vtéká za doprovodu stromořadí do široké Týnské kotliny. V těchto místech bude stát těleso hráze vodního díla. Pouze nitka jezu spojuje vesnici Hněvkovice, rozloženou po obou březích Vltavy. Na pravém břehu stojí barokní zámek, přestavěný pro potřeby arcibiskupské vrchnosti, ze starší renesanční vily na konci 17. století. Odtud plyne Vltava tiše ke starobylému Týnu, od nepaměti zastávce na zemské stezce ku Praze. Ve městě je zachována celá řada historických památek. Dominantou města zůstává gotický kostel svatého Jakuba na dnešním náměstí. Funkci řeky jako dopravní tepny připomíná stará solnice, vystavená v druhé polovině 16. století Vincentem Fogarellim,
v dnešní podobě i s dobovými malbami, pochází z roku 1708. Odtud byla sůl plavena na vorech a později i na lodích do Prahy. Síla řeky je i zde spoutána soustavou jezů, přes něž spěchá k soutoku Služnicí. V souvislosti s výstavbou vodního díla zmizí pod hladinou řeky. Za Týnem řeka zpomaluje svůj tok, až sem zasahuje vzdutí Orlické údolní nádrže. Hned za městem se opět zdvíhají nad řeku skály. Soutok Vltavy Služnicí, výrazně akcentovaný bílým sloupkem Božích muk, byl střežen z levé strany vysoko položeným předhistorickým hradištěm. Na pravém nízkém a plochém břehu bylo sídliště ze starší doby bronzové. V tom vzácném filmu, prozíravě natočeném ještě před započetím výstavby vodních děl Hněvkovice a Kořensko, viděli jsme krajinu, která se pak radikálně proměnila. A naposledy jsme spatřili vesnice, které pak buď celé nebo z části byly vystěhovány, pobořeny a zaplaveny. Na současném leteckém pohledu vidíme pod námi ústí potoka Hradní Strouha, kde bývaly Jaroslavice. Tam, kde se do Vltavy vléval potok Strouha, byl Buskov. A to je dnešní Purkarec. Do Purkarce, ještě toho původního, neokleštěného, se podíváme i v příštím pořadu. Vážení diváci, v našem minulém pořadu o Vltavě mohli jsme spatřit unikátní záběry několika vesnic na sever od Hluboké, které poměrně nedávno, na konci 80. let, zaplavilo vodní dílo Hněvkovice. Viděli jsme, jak vypadaly Jaroslavice, Pardovice, Buskov a také Purkarec, který záplavou přišel o všechny domy na pravém břehu a na tom levém o starý mlýn. Mimo jiné. Ostatně o Purkarci bude celý dnešní pořad. A nebo téměř celý. Teď právě opouštíme Hlubokou a po nějakých 11 kilometrech budeme u cíle. Až sem dnes dosahuje vzdutí Hněvkovické nádrže. Ale jsou situace, kdy hladina o nějaký ten metr opadne a objeví se to, co mělo už navždy zůstat ukryto pod vodou. To je zátočina u Křesína a tady místo, kde do Vltavy vtéká Dobřejovický potok. Možná, že v těch dnech se znovu vynořily i tyto hráze, které sloužily při plavbě vorů. Na cestě od Hluboké bylo na obou březích několik splazů, tedy
Vazištvorů, Zámostí, Umacara, Hodonice, Libochová. Jak ukazuje tento film z léta 1926, natočený někde pod Hlubokou, klády se svalovaly do řeky a tam se podle staletých postupů vázaly do pramenů. Tento pramen o třech tabulích byl spíš malý. Jiné mívaly 6 a dokonce i 12 tabulí a délku přes 130 metrů. Při pokračování letu na sever objeví se na pravém břehu několik červených střech s modrým bazénem uprostřed. Poněšice. Vesničku Poněšice musíte hledat na velmi podrobných mapách a Šindelářův břeh ze tří stran obklopený lesy je orientačním oříškem pro každého, kdo se sem vydává poprvé. Utajená louka nedaleko Poněšic však zaujala tehdejší pedagogy a studenty AMU nejen jako ideální místo pro táboření, ale především díky své neopakovatelné atmosféře. A tak se časem z vodáckého tábora stalo místo, které je pro mnohé absolventy AMU přímo symbolem let strávených ve škole. V současné době je Poněšický areál využíván nejen jako startovní a cílová loděnice pro vodácké túry, ale především jako pracovní, rekreační a sportovní středisko pro studenty a absolventy AMU a samozřejmě i pro jejich přátele. Je to místo mnohých setkání a setkávání. Místo, se kterým dýchají generace všech možných profesí mezi sebou. Herec a režisér Ondřej Kepka nás seznámil s Poněšicemi. A za okamžik uvidíme záběry, které v tomto úseku předčasem natočil herec Viktor Maurer. Kochat se krásou při plavbě od Hluboké směrem na sever mi umožnili dva milenci hlubočtí, Romeo a Julie, jak jsem je sám nazval, na svém rychle plujícím motorovém člunu. Milenci mi cestou vyprávěli, že tady od Hluboké si Vltava razí cestu oborou, jejíž pohanské háje starých dubů a buků jsou dosud chloubou tohoto kraje. Dodnes jsou prý jedinečným lovištěm vysoké zvěře. Živá, zvlněná, vířící, proudící a čirá Vltava ve mne vyvolávala povzdech, že je to řeka s tisíci proměnami, že je skutečně nezobrazitelná, nezbásnitelná, prostě nepostižitelná. Vzpomněl jsem si na Karla Čapka, který kdysi řekl, ještě nikdo ji nezhudebnil do poslední její kapky. Ještě nikdo jí nenakreslil, ani nenamaloval, nepopsal, ani nezbásnil tak, jak je. Co k tomu dodat? Snad jen to, že Karel Čapek má pravdu. Ale pozor, dole pod námi už se začíná objevovat Purkarec. Dopluli jsme do obce Purkarec, kde nám pan Kříž vyprávěl o práci zdejších vorařů. Tak tady v Purkarci jsem se narodil. Velice dobře tady pamatuju ještě starý původní řečiště Vltavy, který prostě vypadalo úplně jinak než dnes. Velice dobře pamatuju a osobně znám starý chlapy,
který vesměs lesní dělníky, který celoroční obživa jejich prakticky byla práce v lese, těžení dřeva v zimním období, v letním období potom, nebo v jarním, respektivě vázání vorů do pramenů a splavňování v začátcích do Prahy, v pozdější době už potom jenom do Jaroslavic. Byli to chlapi tvrdý práce, kteří se tady dle toho nebáli. Jejich živobytím byly klíny, ruční pily, sekiry, provazy, lana, háky, vyhražování, prostě určitý fortel k tomu museli mít a zručnost. Museli vědět o každém kamenu, o každém nějaké nerovnosti, prostě, aby to nerozbili, i když po každý se jim to nepovedlo. Někde asi dvakrát pamatuju jako kluk, kdy to tady taky rozštípali počlejsnou, pak to pracně dávali dohromady vykoupan. No, bylo to úplně jiný. Ano, bylo to jiné. Řeka mnohem užší a bystřejší, na pravém břehu řada domů. Vraťme se teď na konec 80. let, kdy se Purkarec teprve připravoval na onu velikou proměnu a kdy také slavil jedno výročí. Na Vltavě mezi Českými Budějovicemi a Temelínem leží stará obec Purkarec. Dnes tichá vesnice bývala kdysi prosulá rozpustilými plavci, kteří na svých horech plavili dříví ze zdejších lesů do Prahy. Bratře předsedo, pražští Vltavani se dostavili k oslavě 85. výročí Vltavanu v Purkarci. Děkuji vám, děkuji. Vítám vás u nás. Doufám, že se vám bude líbit. Budeme se vám snažit připravit podmínky prostě v našich rámcích možný a příjemný jeden den mezi námi. Každých 5 let se scházeli v Purkarci příznivci řeky z kulturního kroužku Vltavan na tradiční vorařské slavnosti. Na oslavu přijížděli i bývalí plavci z Prahy, Štěchovic a Davle, kde se už řeka změnila a vorařské tradice zanikly. Tato slavnost asi bude poslední. Kousek pod Purkarcem se staví přehrada, která na Vltavě vytvoří další jezero. Pamětníci vorařského řemesla si zavzpomínali na zašlou slávu vltavských plavců a spluli do Purkarce poslední skutečný vor. Poslední člověk, který umí ještě dnes u nás svázat a plavit vor, je Vltavan Josef Pokorný. Kteří spějí v dálné cizině, na památku kamarádů. Plul z Hluboké do Purkarce po jednom z posledních úseků, kde lze ještě plavbu vorem uskutečnit. Smutné chvíle, odpočívejte tam milé, užívejte radosti. Aspoň tak, jako se mění řemesla, změní se i starý Purkarec. Obec musí částečně ustoupit vodní nádrži, která bude zadržovat chladící vodu pro jadernou elektrárnu Temelín. Svědectví o tom, jak obec částečně ustupovala Hněvkovické vodní nádrži, zaznamenal při několika návštěvách Purkarce režisér Václav Kvasnička s kameramanem Vladimírem Holomkem. Z tohoto natáčení dochoval se nesestříhaný materiál, ze kterého jsme pro vás vybrali ty nejzajímavější záběry. Sládkova chalupa. Statek bromů. Statek hůnů. To je cesta vedoucí ke mlýnu. A tady samotný Čalounův mlýn.
stavba ochranné zdi kolem hřbitova. To byl levý břeh, za vodou je Malá Strana. Vlastně byla, protože z této části Purkarce zůstala stát jedna jediná stodola. V době tohoto natáčení se tu ještě normálně žilo. Štít chalupy u Vondrášku. Šikmý dřevěný jez s kamennou výplní měl při pravém břehu vorovou propust 6,5 metru širokou, která zvláště při vyšší vodě dokázala dokonale prověřit umění či odvahu vodáků. Někteří to raději ani neskusili. Záběry jsou z vodáckých maratonů z Českých Budějovic do Prahy. Většinou z roku 1951. Ta výrazná patrová budova na většině záběrů je taky už bývalá měšťanská škola. Jedno je jisté. Toto je historie, která se už nikdy nebude opakovat. Ještě jeden pohled. Takto před téměř 80 lety viděli purkareckou šlajsnu voraři. A to už je opět konec 80. let. Mlýn a celá řada budov na levém břehu jdou do záhuby. Malá Strana prozatím ještě stojí. Dřevěná pavláčka mlýna, postaveného v roce 1832, na základech mlýna mnohem, mnohem staršího. Tady se mlelo a tady mlynář bydlel. Teď chvíli bez komentáře. Ještě pohled na starobylou faru, v jejíž blízkosti vyrůstal tehdy mezi demolicemi nový Purkarec.
A to už byl pohled poslední, alespoň pro dnešek. Příště se podíváme do Týna nad Vltavou. V našem minulém pořadu o Vltavě jsme navštívili starou plaveckou obec Purkarec. A předtím jsme byli dokonce ještě dál, až u soutoku Vltavy s Lužnicí. Dnes se vrátíme zase o malý kousek nazpátek, protože řeka to není silnice, po které se jede stále kupředu. A nezapomeňte, že my plujeme nejenom po proudu řeky, ale zároveň, jak by řekl básník, proti proudu času. Na cestě od Hluboké jsme se nejprve zastavili v Purkarci a pak následovali dnes už neexistující osady Pardovice a Buskov. Na filmových záběrech z roku 1952 vidíme mlýn a Vorovou propust. To jsou Jaroslavice a výjev odjezu natočený v roce 1957. V pozadí je obytná budova mlýna a v popředí však sami vidíte. V těchto místech, kde je dnes 16 km dlouhé jezero, bývala kdysi Vltava poměrně úzká a mělká. Dnešní stav vznikl po dostavbě a napuštění vodního díla Hněvkovice. Přehrada vznikla především proto, aby nedaleká jaderná elektrárna Temelín měla za všech okolností zajištěn dostatek technologické vody. Stavba probíhala v letech 1986 až 1991, současně s vodním dílem Kořensko, ležícím o 10 km dál po proudu. Přehradní těleso se stává ze 3 korunových, 12 metrů širokých přelivů. Celková délka koruny hráze je 191 metr, výška 30 metrů. Součástí díla je vodní elektrárna, osazená dvěma kaplanovými turbinami. Jen něco přes kilometr pod hrází vodního díla je obec Hněvkovice. Rozkládá se na obou březích řeky. Na pravém břehu Hněvkovic nedá se přehlédnout takzvaný Královcův mlýn. Mnohem méně nápadný je naopak bývalý arcibiskupský zámek, barokní stavba z konce 17. století. To není most přes Vltavu, ale potrubí tranzitního plynovodu. Na pravém břehu vidíme osadu Břehy. A to už je Týn nad Vltavou, jeho současná podoba. My se ale v dnešním pořadu pokusíme podívat spíš do minulosti, kdy tady ještě řeku přetínaly tři jezy, kdy ještě stály starobylé mlýny. U prvního jezu to byl na pravém břehu mlýn, naposledy nazývaný Rybičkův, jinak též Panský. Jeho základy byly položeny už ve druhé polovině 13. století. Jako jediný z týnských mlýnů byl alespoň krátce nafilmován. U těch ostatních se musíme spokojit s fotografiemi. Mlýn, nazývaný Hejhovský, pod mostem nebo Bargerův, stál u prostředního jezu, také při pravém břehu, a rovněž pocházel ze 13. století. V roce 1894 jeho tehdejší majitel Jan Samec zavedl tady elektřinu, jako úplně první ve městě. Dál po proudu u posledního jezu byl mlýn Belhovský, později nazývaný Řepišův a od roku 1930 Štěrbův. Všechny tři mlýny byly v roce 1960 zbořeny, protože až sem do Týna dosáhlo vzdutí Orlické přehrady. Nejdéle stály budovy Benešových vltavotýnských mlýnů na levém břehu, u třetího jezu. Byly postaveny na konci 30. let minulého století na spáleništi původního mlýna, k
který se jmenoval mimo jiné Malostranský, Radenovský, Tlaškovský a Bíčků. Benešovy mlýny domleli v roce 1962. Potom sloužily jako sklady velkoobchodu a v roce 1990 padly za oběť vodnímu dílu Kořensko, stejně jako všechny tři jezy. Zmizelo i mnoho domů, především na pravém břehu. Ale dominanta Týna, raně gotický kostel svatého Jakuba, založený ve druhé polovině 13. století, naštěstí zůstal na svém místě. Tato jeho barokní podoba pochází z roku 1753. Kostel snad nechybí na žádné fotografii či pohlednici města. Tady si neodpustím jedno srovnání. Kostel a sousední hotel Zlatá loď z roku 1831 se vedle sebe vyjímali docela dobře, což se o té současné přístavbě říct nedá. Z významných historických budov stojí určitě za zmínku i toto skladiště soli, takzvaná Nová solnice z roku 1708, ve které později byla lodědice Jana Šíleného a jeho synů. Toto jsou filmové záběry Týna nad Vltavou, pořízené na podzim 1960 pro tehdejší Československou akademii věd. Podrobně, ale bohužel už příliš pozdě, bylo kamerou zdokumentováno celé zatápěné území mezi Týnem a Orlickou přehradou. Tehdy prakticky všechny budovy u pravého břehu řeky, včetně již zmíněných mlýnů, musely být zbourány. Tato šlajstna u prvního jezu bývala kdysi Eldorádem vodáků. To ostatně za chvíli uvidíme. Po starém železném mostě se tehdy ještě běžně jezdilo. Pohled z mostu k nejdolejšímu jezu. Vlevo Benešův a napravo Štěrbův mlýn. Další pohled z mostu, tentokrát na pravý břeh, na místo asi nejvíce poznamenané asanačními zásahy. Někde tady byla i oblíbená týnská plovárna. I tu za chvíli uvidíme. Na konci města pod posledním jezem začínaly tyto dlouhé hráze, vyznačující cestu vorům. I to byl typický obrázek z Týna nad Vltavou, často zachycovaný filmaři i fotografy. Ještě jednou vorové hráze, tentokrát na zimním leteckém pohledu v prosince 1960. A teď ta slíbená plovárna. Pár mihotavých obrázků, zaznamenaných na 8mm film, snad v 50. letech. Kde je konec plovárně, kde je konec jezům a propustím? Ty byly určeny především plavbě vorů, ale i vodáci si tady přišli na své. Nejvíc filmových záběrů je od první šlajstny. Tady je to právě jakýsi trénink tehdejších reprezentantů v létě 1952.
to už jsou pramice, také na začátku 50. let. Záběry z posledního vodáckého maratonu z Českých Budějovic do Prahy. V létě 1959. Tehdy byla řeka obzvlášť divoká. Propust u prostředního jezu pod mostem. Štěrbův mlýn a poslední jez. Další byl až v Kořensku. Jak jsme se už mohli přesvědčit ve Vyšším Brodě a v Purkarci, dávno poté, co byla vodoplavba definitivně ukončena, vypluli odtud takzvané poslední vory. Staří plavci chtěli dokázat, že jsou stále ještě tady a že své těžké a jistě i krásné řemeslo dosud nezapomněli. Také z Městského muzea v Týně nad Vltavou vzešel nápad postavit a splout vlastní poslední vor. Jaké to tehdy bylo, o tom vypráví následující filmová reportáž. První dějství se odehrálo na podzim 1980, asi 2 kilometry nad Týnem, kde parta bývalých vorařů začala dávat dohromady malý pramen o 3 vorech. Bývalo zvykem, že kmeny se svalovaly do řeky a tam se teprve sestavovaly do tabulí. Tady naopak se celý vor stavěl doslova na zelené louce. Jinak ovšem bylo všechno jako v minulosti. Už v několika našich pořadech jste viděli, jak se vory stavěly. A tak ani není třeba říkat, že takto například se dělali houžve. Stavbu tohoto pramene si vzal na starost starý plavec Josef Husa z nedaleké vorařské obce Hladná. Pomáhal mu jeho mladší bratr Vojtěch a jeho 2 synové, Václav a Miroslav. Dohled nad celou tou akcí měl pan Landík z Neznašova, rovněž příslušník starého plaveckého rodu. Pramen je hotov. Pak uběhlo několik měsíců a ve Vltavě proteklo mnoho vody. Druhé dějství se odehrálo v neděli 3. května 1981. Poslední vltavotýnský vor vydá se na plavbu k městu, kde má být slavnostně přivítán a potom umístěn jako muzejní exponát a technická památka na pravém břehu řeky. Počítalo se s tím, že bude-li řádně impregnován, vydrží na trávníku pod kostelem nejméně 40 let. Impregnace byla zřejmě nedokonalá, protože dnes už není povoru ani památky. To je šerek, kterým se na vodech brzdilo, ale to už z našich pořadů taky znáte. Vyplouváme.
Nejde to moc rychle. Prout, abys v těchto místech pohledal. Je 14 hodin, pramen pomalu splouvá k městu. Na tuto vzpomínkovou slavnost přišlo mnoho obyvatel Týna. Přijela i početná skupina členů spolku Vltavan z Prahy ve svých typických krojích. A více už k té slávě není třeba dodávat. Končí další díl našeho cyklu o Vltavě, který jsme tentokrát natáčeli v prostorách Městského muzea v Týně nad Vltavou. Příště uvidíte film o tom, jak se stavěla vodní díla Hněvkovice a Kořensko, jak tato obrovská stavba navždy proměnila řeku i krajinu kolem ní. V minulých dvou dílech jsme se mohli přesvědčit, jaké důsledky pro úsek Vltavy mezi Hlubokou a soutokem Služnicí měla výstavba vodních děl Hněvkovice a Kořensko. Pod hladinou zcela zmizely vesnice Buskov a Jaroslavice, částečně byl zatopen Půlkarec a také jezy a mlýny v Týně nad Vltavou. Právě o tom vypráví film, který uvidíte v dnešním pořadu. V kinech ani v televizi se nepromítal, byl určen spíš pro odbornou veřejnost. Formou, technickým zpracováním i komentářem má ten film daleko k dokonalosti, ale za to uvidíte pohledy, které dnes už neexistují. Jako zakázku pro vodohospodářský rozvoj a výstavbu natočil tento snímek v roce 1990 režisér Jiří Kratochvíl s kameramanem Zbyňkem Olmerem. Tisíciletá historie voroplavby je snad nejvýmluvnějším příkladem využití vodní cesty. Od dob panování Karla IV. Měly mít všechny jezy na Vltavě mezi Prahou a Českými Budějovicemi zařízení pro voroplavbu. V 20. stoletím nastává pro řeku nová epocha. Její síly je využíváno pro výrobu elektrické energie. Nízké splavňovací stupně byly proto v plánech vodohospodářů nahrazovány vyššími stupni, aby současně s plavbou mohlo být hospodárně využito energie řeky pro výrobu elektrické energie. Zároveň byly vodohospodářům dány do vínku další nelehké úkoly. Ochránit okolí řeky před škodlivými účinky povodní a zajistit zdroj vody pro potřeby obyvatel i pro rozvíjející se průmysl.
Střety zájmu nebyly vždy jednoduché. Generace vodohospodářů řešily tyto problémy s menšími či většími úspěchy. Počátkem 20. století se stala Vltava jedním z hlavních zdrojů výroby elektrické energie v Čechách. Snižující se zásoby fosilních paliv i nové ekologické přístupy stále naléhavěji nutí energetiky ke změně orientace v krytí nárůstu elektrické energie. Proto vznikl návrh vybudovat jadernou elektrárnu Temelín v blízkosti Týna nad Vltavou a pro tuto elektrárnu je nutné zajistit dostatečné množství technologické vody. A tak po letech přicházejí ke slovu opět vodohospodáři, aby pokračovali ve spoutání Vltavy dalšími přehradními stupni v okolí Hluboké a Týna nad Vltavou. Úkol vodohospodářů je stížen mimořádnými požadavky odběratele vody. Provoz jaderné elektrárny nevyžaduje jenom určité množství vody v daném čase, ale hlavně naprostou spolehlivost odběru vody za všech provozních i hydrologických situací, protože reaktor a jeho tepelné využití vyžaduje zvláštní řešení hospodaření s vodou, které je podstatně náročnější, nežli tomu je u elektráren tepelných. Není náhodné, že se u většiny velkých jaderných elektráren ve světě zrcadlí v těsné blízkosti hladina jezera, nebo koryto velké řeky, či mořská hladina. Rodící se technické řešení vzalo v úvahu celou širokou škálu problémů a odborníky bylo rozhodnuto zabezpečit dodávku vody pro potřebu temelínské atomové elektrárny, dále pak zabezpečení životního prostředí a jeho ochranu a také spoutanou vodní sílu využít pro výrobu elektrické energie a řeku plavebně využít. Množství návrhů byla po zralé úvaze vyhodnocena jako jediná varianta splňující veškeré požadavky. Postavit vodní nádrže, Hněvkovice a Kořensko. Vodní díla zabezpečí požadované odběry pro jadernou elektrárnu Temelín, která leží 5 kilometrů od Týna nad Vltavou v nadmořské výšce 500 metrů. U obou vodních děl bude plně využito hydroenergetického potenciálu řeky ve vodních elektrárnách. Příprava takto rozsáhlé investiční akce je velmi složitá a náročná. Střetávají se častokrát různé a protichůdné zájmy společenské, ekonomické a odborné. Z těchto střetů vyplývá nutnost celospolečenské optimalizace, která je paletou náročných problémů, jejichž řešení je finančně i časově náročné. Bylo nutné řešit i problémy ekologické. V rámci investičního plánu
bylo nutné zabezpečit pro obyvatele bývalých vesnic nové domovy. Náhradní byty za zatopené vesnice zajišťují přímo národní výbory v rámci komplexní bytové výstavby. Dnes je tato mravenčí práce takřka u konce. Usedlosti a vesnice kolem řeky Vltavy, v úseku od Hluboké nad Vltavou až po Hněvkovice, museli ustoupit budoucímu jezeru. Bylo nutné upravit a zkultivovat terén, vybudovat nové silnice a hlavně co nejméně porušit přírodní ráz. Na konci vzdutí nádrží Hněvkovice a Kořensko se provádí rozsáhlé břehové úpravy. Ty zabrání rozlévání hladiny jezera, podmáčení okolních pozemků a hygienickým závadám při kolísání hladiny vody.
Přehrada Hněvkovice bude mít za následek zvednutí řeky o 17,5 metru a zaplaví říční údolí Vltavy mezi Hlubokou řeka změní svůj charakter. Vody obou nádrží sice navždy pohltí a přikryjí další úsek vltavského údolí. Pod vodní hladinou zmizí šumící jezy a strmá zákoutí, ale vznikne nové přírodní prostředí této oblasti, kde se bude zrcadlit okolní příroda, jako doklad úrovně civilizace naší doby. Pevně věříme, že budovaný komplex vodních děl Hněvkovice, Kořensko bude plnit spolehlivě svoji funkci a vytvoří část materiálních předpokladů k lepšímu životu ve třetím tisíciletí. Soutok Vltavy s Lužnicí, viděný z různých pohledů a v různých dobách, to uvidíte v některém z budoucích dílů našeho cyklu. Možná dokonce, že už v tom příští. V dalším pokračování našeho cyklu o Vltavě vydáme se prozkoumávat další úsek této řeky. V minulých pořadech jsme si ukazovali filmy a fotografie Stýna nad Vltavou a potom jsme si promítli krátký film o výstavbě vodních děl Hněvkovice a Kořensko. Nyní se Stýna nad Vltavou chystáme dál. A kromě leteckých pohledů, které už pokládáte za samozřejmost, uvidíte během pořadu poprvé i snímky pořízené z motorového člunu. Jako třeba hned ten první. Za tímto železným mostem
byl prostřední ze tří týnských jezů. Pravý břeh kolem mostu se velmi proměnil. V roce 1960 před napouštěním Orlické přehrady byly pobořeny tyto domy. A za mostem musel, mimo jiné, zmizet i starý Bargerův mlýn. Lásko, miluji tě. Tak tenhle vzkaz už na mostě taky nenajdete. A nenajdete ani Benešovy mlýny, které stály někde tady. Na pravém břehu, na úpatí kopce Semenec, věřte nebo nevěřte, byl kamenolom. Tady je, na fotografii z roku 1959. Stačí pár desítek let a po nějakém lomu téměř ani památky. To je starý pohled z vrchu Semenec zpátky k Týnu. Na levém břehu naproti lomu byla samota, malý statek s malou hospodou a vaziště vorů. Říkalo se tady v brodech, u broďáka nebo u zevlů. Zátočina u broďáka stačí perspektivy. Po 40 letech vypadá to tady úplně jinak. Teď už ale musíme dál. Rychle se blíží místo, kde se Vltava setká s Lužnicí. Jak už to bývá, při každém soutoku dvou řek vždy jedna končí a ta druhá, posílena jejími vodami, pak pokračuje dál. Tady je to jasné. Vyhrála delší, možná mohutnější a v těchto místech i špinavější Vltava. Na samotném hrotu soutoku Lužnice s Vltavou stojí tato boží muka, která podle pověsti připomínají, že zde byl ve 13. století popraven vůdce jakési lupické bandy. To je ale opravdu jenom pověst. Pravda naopak je, že krajina při soutoku byla osídlena již v pravěku, ve starší době kamenné. A jisté je i to, že toto pěkné místo bylo zvětšeno na množství fotografií, filmových záběrů i pohlednic. Fotografie a pohlednice teď právě sledujete. Filmové záběry z různých dob uvidíte za chvíli. To jsou oni. Pokud ovšem na nich zrovna není nějaká plující kánoe, značně se podobají těm fotografiím. Ta hráz, která je vidět skoro na všech obrázcích, odděluje Vltavu od Bohunického potoka, který vtéká do řeky z levého břehu, těsně před soutokem. Každé takové setkání dvou řek je nejlíp vidět zhora. Na mapách. A nebo ještě líp na leteckých fotografiích. A vůbec nejlepší a nejpřehlednější jsou filmové záběry. Z letadla, helikoptéry či něčeho ještě modernějšího. Vidíte? Vltava je tady opravdu mnohem kalnější. Měli bychom se teď chvíli věnovat Lužnici, protože už po napuštění Orlické přehrady v roce 1960 pronikla Vltava v délce asi 7 kilometrů do jejího toku. Největší asanační zásahy proběhly v kolodějích nad Lužnicí. Přibyl nový most a naopak v zedmuté hladině řeky musel ustoupit Pravdův mlýn, který byl zároveň městskou elektrárnou. Pro zajímavost, na začátku minulého století
patřil mlýn tatínkovi známého režiséra Alfreda Radoka. Lužnice, jak známo, se rodí v Rakousku. U vesnice Krabonoš pak vstupuje na naše území a přes Suhdol nad Lužnicí, rybník Rožumberk, Veselý nad Lužnicí, Soběslav, Tábor, Bechyni a již zmíněné Koloděje rozvážně spěje k setkání s Vltavou. Dohromady je to téměř 147 km krásné a vodáky právem oblíbené řeky. Kdyby se uskutečnily původní plány, zmizely by nejspíš i tyto dvě usedlosti na levém břehu Lužnice. Jedné se říká Na spravedlnosti a té druhé U Masáka. Tady právě vodáci opouštějí Lužnici a vplouvají do Vltavy. Snímek byl natočen v roce 1956, ještě před onou proměnou. Hned pod soutokem se na levém břehu objevuje mohutný skalní útvar, nazývaný Kalvárie. Mnohé fotografie i filmové záběry soutoku byly pořízeny právě odtud. O kus dál rozděloval tok řeky poměrně velký ostrov, na kterém se dalo tábořit. Na tomto záběru už jsou vidět jen jeho zbytky. A tady už se ztratil úplně. U této velké skály zatáčí Vltava ostře doleva. Ohybu naproti skále stál na levém břehu odpradávna mlýn. Říkalo se mu Kořenský, protože právě tak se na začátku 17. století jmenoval jeden z jeho vlastníků. Původně skromná budova prodělala na konci 20. let minulého století značnou proměnu. Sousední stavení nechal tehdejší majitel přestavět na patrový penzion s 9 hostinskými pokoji. Určitou zvláštností byl na dvakrát lomený jez s propustí při pravém břehu. Tato kořenská šlajsna patřila mezi vodáky k těm nejoblíbenějším. Ale protože měla dost vysoký schod a pod ní byl zrádný proud a mělčina, patřila zároveň k těm obávaným. Vidíte, co to dělalo s lodí? Snímky, které teď vidíte, už se nedají natočit ani za milion. Všechny pocházejí z 50. let, kdy tady na Kořensku bylo všechno ještě jako za starých časů. Je to zvláštní. Nikoho, kdo u této propusti filmoval, nenapadlo nikdy zvednout kameru o kousek výš. Teď například by se objevil Kořenský mlýn v celé jeho velikosti.
takhle je to přece jen jistější. Na louce hned u Šlajstny bylo pěkné tábořiště a hned za ním u lesa stará hospoda, dávno už přestavěná na hájenku. Tady je z ní vidět aspoň kousek. Ještě si to, chlapci, užijte, už moc času nezbývá. Podzim 1960. Poslední dny onoho dvakrát lomeného jezu na Kořensku. A tady jsou možná úplně poslední vodáci v Kořenské Šlajstně. A teď by to chtělo zahrát něco opravdu smutného, jako o pohřbu. Kořenský mlýn už je na těchto filmových záběrech odstrojený, zbývá už jen pobořit jeho obvodové zdivo a voda může začít stoupat. Dvoupatrová cihlová budova mlýnice měla opravdu úctyhodné rozměry. Štítová stěna byla 18 metrů vysoká a ty podlouhlé okenní otvory měly výšku téměř 6 metrů. Pamětníci uvádějí, že venkovní omítky v tom posledním období měly barvu světle žlutou. A teď už rychle odsud, kolem té kořenské skály, ze které taky pořádný kus zmizel pod vodou. Ještě jeden pohled na zpátek. Od bývalého mlýna a od té skály, jen co by obrazně řečeno kamenem dohodil, nachází se vodní dílo Kořensko. Jezové těleso, které tvoří takzvaný ponořený stupeň, je složeno ze 4 polí, každé o délce 20 metrů. Vodní dílo, mimo jiné, vyrovnává kolísání hladiny Orlické přehrady, což je důležité především pro Týn nad Vltavou. Elektrárna se dvěma kaplanovými turbinami, každá o výkonu 1,9 MW, je umístěna mezi jezem a plavební komorou. A právě plavební komorou, 6 metrů širokou a 45 metrů dlouhou, teď proplujeme. Asi ne každému z vás se to podaří ve skutečnosti. A tak si to užijte, alespoň v televizi. I tak je to, myslím, docela pěkný pohled. Opouštíme plavební komoru vodního díla Kořensko a Vltava odtud po dalších 55 km, nepočítáme-li pilíře několika mostů, nesetká se s žádnou překážkou. Tou první a jedinou bude až hráz Orlické přehrady. Ona to vlastně už není řeka, protože původní řečiště nalézá se teď 15, 30, 60 i více metrů pod hladinou obrovského jezera. A spolu s ním i pozůstatky obcí, statků, hájoven, mlýnů, hostinců i několika škol.
s použitím filmů, fotografií a dalších obrázků pokusíme se v dalších pořadech vyvolat alespoň iluzi bývalého života v těchto končinách. Jako jakousi doplňkovou četbu k našim pořadům bych vám rád doporučil tuto knihu Jana Čáky, která podrobně a velice poutavě popisuje úsek Vltavy mezi Týnem a Štěchovicemi. Ale do Štěchovic cesta dlouhá, my jsme teprve na samém začátku oné zmizelé Vltavy. A co nás čeká příště? Újezd, Pašovice, Hladná, možná i Nový Mlýn.